prosím, pozor, jinak ovážené to na slyš. Prosím, věnujte zvýšenou pozornost opravenému hlášení. Opakujeme. Hlášení o změně nástupiště. Announcement about change of platform number. Please listen carefully to the correct announcement. We repeat. Announcement about change of platform number. Vlak Eurocity číslo 459 linky X 5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 57 minut přijede k nástupišti číslo 1 na koleji číslo 1. Eurocity train number 459 North Line X5 operated by České dráhy from Zurich Hauptbahnhof is now approaching platform number 1, track number 1. This train continues to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 7:57. Na nástupišti číslo 3, na koleji číslo 5, vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 6652 linky U8 dopravce České dráhy do stanice Česká Kamenice Jedlová a Rumburg s odjezdem 8 hodin 36 minut. Na nástupišti číslo 2, na koleji číslo 3, vlevo nastupujte do osobního vlaku číslo 5443 linky U28 dopravce České dráhy do stanice Bad Schandau, Šluknov a Rumburg s odjezdem 8 hodin 43 minuty. Of the Bahnsteig Nummer 3, Deutsch Nummer 3, Link, bitte einsteigen in den Personenzug Nummer 5543 der Gesellschaft des Dráhy nach Bad Schandau, Schluckner und Rumburg, planmäßige Abfahrt 8 Uhr 43 Minuten. Vlak Eurocity číslo 459 linky X5 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží s odjezdem 7 hodin 57 minut přijede k nástupišti číslo 1 na koleji číslo 1. Eurocity train number 459 X5 operated by České dráhy from Zurich Hauptbahnhof is now approaching platform number 1, track number 1. This train continues to Ústí nad Labem hlavní nádraží and Praha hlavní nádraží, scheduled departure at 7:57. Osobní vlak číslo 6808 linky U1 dopravce České dráhy do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží Teplice v Čechách, Chomutov a Kadaň předměstí s odjezdem 8 hodin 30 minut bude přistaven k nástupišti číslo 4 na koleji číslo 8. Na nástupišti číslo 4, na koleji číslo 8, nastupujte do osobního vlaku číslo 6808, linky U1, dopravce České dráhy, do stanice Ústí nad Labem hlavní nádraží, Teplice v Čechách, Chomutov a Kadaň předměstí s odjezdem 8 hodin 30 minut. Odjezdem
8:25 na nástupiště číslo 2 a na koleji číslo 2 pravo.